Nazdárek prázdnináři, pátý džem je tady a s ním taky samozřejmě Kopča. Co dneska uvidíte, vám prozradím za chvíli, ale první malinkatý flashback, malinkaté ohlednutí za tím, co jste už viděli. Během prázdnin jsme se podívali na řadu zajímavých míst a možná proto, že jste ani vy, ani já letos neměli moc času opalovat se, tak právě dnes vás pozvu do solária, já to můžu prozradit. Každopádně se i dnes podíváme na řadu známých, slavných a ještě slavnějších a rozhodně vás dnes pozvu i na trnkobraní roku 2003. Džem je tady, zahájeno, pojďte za náma. Pátý džem přináší netradiční výstavu, modelku Andreu Januškovou, zpěváka Jardu Bobovského, anketní otázku, solárium, kapelu Santým a moderátorku Růženku Vorlovou. Úplně první reportáž v srpnovém džemu bude, myslím, že celkem netradiční, ale o to víc zajímavá, protože my se půjdeme kulturně povznést. Jsme na Zlínském zámku a jdeme se podívat na třetí ročník Zlínského salonu mladých. Takže dámy a pánové, vzhůru za mnou. Vítám vás na zámku ve Zlíně a již po třetí máte možnost vidět Zlínský salon mladých. Umělci z celé České republiky, netradiční dílka a především zajímavá audiovizuální výstava, která potrvá až do konce měsíce srpna, nejen na zámku, ale i v Domě umění. Doporučuji vidět. Čemu jsme už měli pěknou řádku hezkých ženských modelky, manekínky, fotomodelky, říkejte tomu, jak chcete, ale každopádně dneska vám ukážu další. Andrea Janušková, Look of the Year. Já tě zdravím u nás, Čemu, ahoj. Ahoj. Ty jsi celkem výjimečná a co se budeme povídat, na svůj věk jsi hlavně hodně úspěšná, tak asi se vrátíme do roku 2000, kdy to všechno začalo. V roce 2000 se vyhrála Look of the Year, což je, pokud se nepletu, mezinárodní prestižní soutěž a ty jsi dokonce po sebe vyhrála dvě kola, to pražské a také to vídeňské, to evropské, je to tak? Pletu se? Ne, nepleteš, je to tak. A tehdy vlastně odstartovala tvoje hvězdná kariéra. Tak vlastně po evropské soutěži ve Vídni, kde jsem vyhrála, jak už Petr zmínil, jsem začala více cestovat, dostala jsem různé nabídky na focení časopisu, taky prestižní přehlídky a pokračovalo to dál a dál. No a teď už lítám do New Yorku, jako běžně New York, Frišták. Pro koho jsi už předváděla, pro koho jsi fotila? Že fotila jsem už pro Fendi, modní přehlídku pro Fendi, několik katalogů pro ně. Také jsem pracovala s kadeřníky, s nejlepšími, dá se říct, na celém světě. Dělala jsem přehlídku a kampaň pro Tony Guy. Je to báječný pocit, nahlídnete do soukromých hvězd a je to hodně zajímavé. Je to jinačí než potkat Petra Kopčela ve Zlíně na náměstí Míru. Byla jsem v Londýně, v Paříži, v Miláně, v Monaku, v New Yorku, ve Vídni. No, takový kolotoč, Barcelona. No tak pro mě osobně můj největší sen je setkat se s Ralfem Schumacherem. A co se týče kariéry, tak je to modní přehlídka pro Christiana Diora. No a nejhorší je, když odletím tak na 2-3 měsíce, to už jako každý den telefon, rodiče a i slzičky občas. Co ti to do budoucna má přinést? Co je cílem? Tak určitě můj cílem je dosáhnout ocenění pro prestižní časopisy, jako je Vogue, titulní stránky, editoriály, modní přehlídky pro známé návrháře. No a ono k tomu patří nějak trochu peněz a tak nějaké penízky, pořídit si autíčko, no a skončit kariéru, no. Co by si dokázala za kariéru na světě vyměnit a co určitě ne? Jo, tak to ti v této chvíli neřeknu. Bylo něco v tvém životě, co jsi už za svoji kariéru vyměnila? Na tohle otázku nebudu odpovídat. A jaké jsou ty negativní a hlavně ty špatné zkušenosti s modelingem? Jo, tak na to hodně zapomínám, já si tady uchovávám jenom ty dobré vzpomínky, no. Čau Peťane, čau všichni. Zdravím taky, prosím tě, první dotaz. Proč ses úplně posekal po ostravsku? Proč už nejsi bobovský, proč jsi bobovsky? To není po ostravsky, to je po polsky. Dědeček můj byl Polák, takže to je velice jednoduché. Vrátil jsem se k jeho příjmení a v podstatě to byla taková... No to nechci moc rozebírat. To byla prostě taková křivda minulého režimu. A já jsem se k tomu vrátil, protože to byla pravda.
Takže když jsme u kořenů, tak se tam taky vrátíme i hudebně. Skupina Premiér. Před lety hodně, hodně na výsluní. Dneska kde pak se touláte? Tak skupina Premiér, máš pravdu, že o ní není moc slyšet, ale pořád se něco děje, pořád něco děláme. Jestli mám teda říct něco aktuálního a něco, co je třeba teďka zajímavé, tak nedávno byla premiéra filmu, který se jmenuje Slzičky. No a tak ty moje texty a ta nálada toho filmu k sobě, jak se říká, v úvozovkách pasovaly, tak jsme toho využili, zkusili jsme takový experiment a já doufám, nebo teda si myslím, že to dopadlo velice dobře. Kdo dělá muziku, tak ví, že to je člověk jednou nahoře, jednou je dole. A dělání muziky je spíš o tom, že musíš být spokojený prostě tady. A jestli potom máš to ovoce, které sklidíš, tak to je krásné, no. Ale já díky tomu všemu, co bylo, a díky tomu, jak říkáš Rubař, protože já se toho těžko asi budu zbavovat celý život, díky tomu můžu dělat muziku, můžu se živit muzikou, můžu žít životem, kterým žiju, a tím pádem jsem spokojený. To počasí a to léto, ne, zvítězilo to a jak vidíš, tak jezdím na kole tady, koupání, paráda, dívky chodí, krátké sukně, no, to se nedá vydržet. To se musím pochlubit, koupil jsem si nový počítač, prd tomu rozumím, ale to není podstatné. Důležité je, že tenhle krok je obrovské zefektivnění koordinace naší vzájemné spolupráce. A to je, sám řekni, není to chvályhodné? Samozřejmě, že všichni muzikanti chtějí do Prahy, protože tam je nejvíc příležitostí a nejvíc kontaktů a všeho toho. Ale já jsem v Praze byl, možná moje chyba, že jsem tam nezůstal, ale mě tady je dobře, tady je zase klid. Tady máš klid, tady je krásná příroda, tady se můžeš třeba uzavřít sám do sebe a můžeš třeba vytvořit něco, co třeba ten Pražák v životě nevytvoří. Teďka jsme nedávno hráli a přišel ke mně chlapík a normálně mi dal zapalovač a přívěšek a říkal mi, to je pro tebe, ty si to zasloužíš. Já ti ten přívěšek ukážu, jo? Počkej chvilku, já ti ukážu, co ty je znač. Tohle to mi prostě dal. Je to prostě nějaký borec, který vyrábí rakve. Tak tohle to mi dal jako, já jsem říkal jako, že to je jako paráda, no. že to budu nosit, jak vidíš, tak to nosím. Dámy a pánové, Jarda Bohovský v srpnovém džemu. Ptáme se, jestli víš, co se dělá na Vizovickém trnkobraní. No, tak to opravdu nevím. No, brutálně se tam chlastá, co jiného? A paří. Hej, žijdou se tam knedlíky ve velkým, fakt jo. A pije se tam, no a ještě soutěží, prostě já nevím, já tam nikdy nebyla, takže nevím. Těžce se paří. No, asi drahý švestky, ne? Chlastá. A žerou knedlíky. Co jinýho? Pije, hlavně pije slivovica. Pije slivovice. Jí knedlíky. Pije slivovička, ne? Knedlíky. Já fakt nevím, mě se neptá. Dobrý den, celý den. Už po druhé jsme se vypravili do studia V na Kvítkové ulici, ale tentokrát se nebudu ani stříhat, ani barvit, ale ukážu vám své mužné tělo. Protože dnes se, Milánkové, podíváme na speciální solárium. Já tě zdravím, ahoj Petro. Ahoj. Prosím tě, máš úžasnou barvu. Tohle já si za celé léto prostě nemůžu dovolit, vzhledem k tomu, že nemám na to čas. To si docílila pouze tím, že jsi hupsla do tohohle zeleného přístroje, co vypadá jako, no já nevím, radši mi to popiš, prosím tě ty. Ano, to jsem docílila právě tady, tohle je vlastně nejžádanější u nás biosolárium Summer 76, které je vlastně u nás nejvyhledávanější. Když do tohohle skočím, zaručíš mi, že budu vypadat aspoň podobně jako ty? Zaručím určitě, ale musíš chodit pravidelně na ty 3 týdny pravidelně. 3 týdny pravidelně, fajn. Co k tomuhle všechno je potřeba a hlavně v čem je to úplně jiné než to klasické solárium, protože to už znám, ale tohle mi přijde trošku jako takový mučící novověký nástroj na ledě. Ono je to celkem zajímavé, tak prosím tě, zkus nám to ještě popsat, v čem je to hodně jiné. Takže biosolárium má na rozdíl od běžných solárií vyváženější poměr jednotlivých složek ultrafialového spektra, což nám vlastně je vlastně taková náhražka ideální slunečního záření, a to nejen v době, kdy se nám sluníčka nedostává. U biosolárií je posíleno ultrafialové záření typu A, které způsobuje přímou pigmentaci, oproti agresivnějšímu UVB záření, které způsobuje nepřímou pigmentaci, ale zároveň způsobuje vysychání a vlastně stárnutí kůže, a to určitě žádná žena nechce.
ani muž. Zásadní otázka ještě je, já jsem tuhle tu mašinku viděl svítit a ona svítí zeleně. To byla nějaká chyba nebo to je tak normálně? Ne, to si všiml naprosto přesně, protože biosolária svítí zářivě na zelenou barvou a je to právě tato barva, která způsobuje celkově sklidňující a relaxační účinek organismu. Ano, tak tady u nás se opaloval Sagvantofy, tady v tomhle solárku. Tohle je vlastně to obyčejné, to super turbo. Vyžadoval si tady u nás 15 minut, což je opravdu hodně maximum, už, což už víc už ani se nedává, ale nechtěli jsme mu to dát, dali jsme mu jenom 12. I to bylo na něho moc. Vyběhl tady v trenkách, řval, jak to strašně, jak je to prostě síla, jak je to oheň a jak to nevydrží a jak si to musel stopnout jako hrůza. Jak říkáme my Češi, co je moc, das ist zu viel a myslím, že solárka mám pro dnešní den opravdu dost. Přátelé, v dnešním džemu vás vezmu za dalším příjemným hostem, tak tady vychutnávejte a každopádně, kdybyste se chtěli opálit, máte myslím, že už dobrý tip, kde a jak. Takže já zdravím DJ Trix, ahoj. Taky zdravím. Zdravím také DJ D2 Meka, ahoj. Čau. A zdravím také DJ Sunrise. Čau. Musím se taky zeptat DJ Sunrise vlastně na to, jakým způsobem začala kapela Sunshine Sound System fúzovat, doslova transfúzovat s dnešními Sun Team. Bylo to v loni v listopadu v roce 2002, kdy vlastně Sun Team začal remixovat single Jaký by to bylo pro Jirku Koběrského. Ta spolupráce potom vyústila v další single, což byl remix singlu Kráska. A protože jsem vlastně dlouhou dobu byl takovou shadow eminencí, takovým kardinálem Richelieu, mediálním právě Sunshine Sound System a byl jsem oficiálním dvorním DJem a takovým, řekněme, manažerem, tak jsem právě zpytlikoval tady tuhletu transfuzi a myslím, že to fungovat bude, že si máme co říct. Sun Team má, myslím si, hodně velký hudební záběr a to z toho důvodu právě to, že ho tvoří více lidí, jo. A myslím, že ten styl se pohybuje, dejme to od two-stepu přes housík až vyloženě po nějaký ten tech house. A jakým způsobem je ta partička tvořena? Tak myslím si, že takové to jádro toho Sun Teamu tvoří zhruba 4 lidi. Je to já jako DJ Trix, DJ D2 Mac, DJ Sunrise a Saudip. No a ta spolupráce je vlastně, že hlavní věci tvoří právě DJ Sunrise spolu se Saudipem a my k tomu přidáváme takový ty živý věci, takový ten jamík, myslím si party, že byl v pohodě v tomhle stylu. No já jsem chtěl ještě dodat teda, že na Trnkobraní vystoupí ještě speciálně, je to takové překvápko, tak to asi prozradím. Měl by zaspívat asi 3 věci živě ještě Jirka Koběrský, takže Trnkobraní se Sun Teamem letos bude hodně, hodně dobré. 23.8. na Vizovickém Trnkobraní někdy kolem půlnoci Sun Team živě. Srpnový díl džimu je trošku zvířecí a tak jsme si vybrali i také zvířecí moderátorku, respektive zprávařku Růženku Vorlovou z Rádia Kiss Publikum, aby nám pověděla během jedné minuty, co vše pro ní znamená rádio. Tak jo, tak kromě skvělé práce, skvělých lidí, no spíš skvěle střelených lidí, víte, podle Kopči, ostatní jsou na tom nějak podobně, tak je to spousta zajímavých lidí, které potkáte, no a hlavně taky můžu si hrát na chytrou. Dřív co by moderátorce, občas mi to někdo zbaštil, teď v tom zpravodajství je to čím dál tím lepší, i když teda zdravím všechny, kteří byli svědky mých občasných úletů, jako nedávno se mi podařilo místo Super Grand Prix vylezlo první slovíčko Gruppen, což nebylo úplně ideální, takže za to trošku omluvá, ale doufám, že takových veselých příhod nebude moc, nebo naopak, pokud chcete, že jich bude hodně, budu se snažit. Další věc, kterou bych chtěla zmínit, pozdravit všechny mariášníky na Zlínsku a vyzvat, kdo by chtěl kvalitního soupeře, přátelé, tak tady licitovaný mariáš a prosím vás ne s piketama, ne, jo, to ne. Další věc, já tady zainzeruju trošku, kdyby mi chtěl někdo koupit motorku Enduro červené, ano, ano, Zlín adresa. Ano, ano, ale víc už nám toho nepoví. Škoda. Pátý jam, poslední prázdninový a samozřejmě také prázdniny jako takové jsou u svého konce. S tím rozdílem, že jam trval pouze 15 minut, prázdniny 2 měsíce a doufám, že jste si je pořádně užili. Co vás ale čeká ještě do konce prázdnin? 100% 22.8. Karma v Musiclandu a nebo od 22. až do 24.8. Vizovické Trnkobraní, kde se 100% uvidíme. Tak tedy, Milánkové, přeju vám úspěšný start do nového školního roku. Díky vám, že jste sledovali i o prázdninách váš jam. Doufám, že na nás nezanevřete ani v těch měsících dalších a hlavně, že budete odpovídat, psát, mailovat, sledovat, hlavně, že se budete společně s námi bavit, protože nám je s vámi moc dobře. Ahoj.